Dámy a pánové, naším dalším hostem je Viktorie Mertová. Viktorie Mertová září v poslední době ve vědomostní soutěži televizní, že jo? Ano. Vy tam soutěžíte pod jménem Belladona, nebo co? Ano, jo. Je to tak. Ale všiml jsem si, že lidi jsou z toho úplně nadšený, jaký máte tam výsledky, že se vám daří. No takže vlastně všechno víte, dá se říct. Určitě nevím všechno. No všechno, ale hodně. No, to jo. Že jo? No, a je to o to zajímavější. Vaše maminka je Zora Jandová, myslím, že je tady maminka, že jo? No, občas ji zaslechnete. No je tady, ne? Je, no. A tatínek je Vladimír Merta, muzikant a skladatel. Pozdravujte oba doma. To není Vladimír Merta. Zdeněk Merta. Pardon. Ale mám to i na jednom vysvědčení ze školy. Omylem, ano, ne Zdeněk, promiňte. Ale tak je oba pozdravujte, o to je to zajímavější. A prosím vás, jak se vám to stalo, že všechno víte? Takhle. Je nějaký okruh, kde toho víte víc a nějak mobil. Ale to byl takový, znělo to jak záchranka. Takový to, když vám je špatně, jak to zmačknete. Ne, ale máte takový okruh, kde jste si víc jistá a okruh, kde to je horší? No, já jsem si docela jistá třeba v bulváru. V bulváru, jo. A ve vaření třeba. Ve vaření taky. No, ale máte dobrou paměť, asi ne? Musíte ano, mít dobrou paměť. Ano, myslím, že to je celý jenom o tom. No celý, tak to stačí, mít dobrou paměť je výborný. A to se vám projevuje i jinde třeba? Ta dobrá paměť třeba ve škole nebo tak? Tak ve škole taky, ale tak pamatuju si třeba lidi, co jsem viděla jednou kdysi dávno. Jo? No tak to vůbec si neumím představit. No ale tady v tom pořadu, tak tady dostáváte otázky a vy hádáte, že jo? To je vědomostní ano, soutěž. Přesně tak. No a vlastně ta vědomostní soutěž, ona má ohromně široký spektrum vždycky. Tam by měly být zastoupeny všechny obory. Všechny obory, no a vy jste tam velká hvězda, to víte. Já myslím, že to trochu přeháníte. No ne. Tam jsou větší hvězdy a cenou byl odvysílaný zatím jeden díl. Takže... No ale to je, no to, než se prošvihne v druhým, že jste vypadla, tak my tady právě to oslavíme. Tak jo. Ne, to tak nebude. Ne, tak vy jste tam nastoupila jako nová a hned takovej úder to byl. A jak jste přišli na to Belladona? To je latinský rolík zlomocný, Atropa Belladona. To je prostě jedovatá kytka. Prosím vás, to je nádherný film od Buñuela, to víte. To jsem slyšela, no. Krásný, s Catherine Deneuve, s tou jsem chodil. Jo. Ale ona o tom nevěděla. To je úžasný film, je strašný trošku, ale krásný. A jmenuje se Belladona, s dvěma L. A vy to máte jako takovou soutěžící přezdívku teda. No, tam má každý takovou roli, takovou přezdívku. Ano. Tak. A vy se na to nějak připravujete, než tam jdete? Jako psychicky přesně před tím, než tam jdu, ne, tak to jako úplně myslím, ne. Jestli se něco procházíte, tak jako... Snažím se občas si spíš tak víc věci zjišťovat, než jsem to dělala dřív. Jo. Občas si procvičím nějaký hlavní města nebo tak, ty věci, co se procvičit dají, ale ono se to nedá naučit. Nedá, no, tak fakt, ne. Ne, že člověk má někdy tendenci si říkat, tohle bych měl asi vědět, tak tam jde jako, a pak na to třeba vůbec nedojde, že jo. A i ze svého soukromí si také dobře pamatujete věci? No, docela jo. Co si ještě dobře pamatujete? Třeba telefonní čísla. Telefonní čísla? No. A na co dneska? No to je dobrá otázka, na nic, no, to není užitečné. Ale vy za to nemůžete, vy si je prostě pamatujete? No. To je strašný. Já bych docela ráda občas některé ty věci vymazala. Vymazala, nejde to. Nejde to. Ten mozek žere, hltá. Ano, ale zase potom, když potřebuju něco, aby sežral, tak on řekne, že už nemá chuť. No, na něco, jo, máte nějakou oblast, to bych rád slyšel, že nějaká oblast, kde se vám to tak úplně nedaří. I když pozor na tu soutěž, abyste se tady takticky jako neznehodnotila. No já už jsem teďka párkrát někde byla, vždycky mě zkoušeli ze sportu, tak myslím, že už je obecně známo, že ten sport není úplně moje silná stránka. Není vaše silná stránka. Je to tak. No tak on je to taky daný tím, co má člověk jako přirozený zájem, protože tam to funguje vždycky líp, než když se o to nutí, že jo? Přesně tak. Tak asi na sport nejste tolik, ne? Ne, já jsem úplně levá. No ne, to já znám spoustu levých, co sport milují, protože oni mají pocit, že ve sportu to nějak doženou. Jako tím, že budou trénovat a hodně to dělat, takže se jako zlepší. Ale tak, když vás to tak nebere, a co baví vás? Mě baví třeba vařit.
Vás baví vařit? Mm-hmm. Taky nechápu. A jako normální kuchyni nebo nějakou exotickou? Úplně všechno. Já... Vás se ale baví vyloženě? Jako? Mě to vyloženě baví. Já sbírám recepty, já mám sbírku asi prostě 10 000 receptů a postupně jdu a vařím všechno. Vy vaříte všechny ty recepty, všechny ty recepty, pozbíral? Ano, přesně. A kam dáváte ty jídla? Vy to i sama sníte? No, jasně. Opravdu? Samozřejmě. A vy si teda jako řeknete, teď si uvařím a jdete si vybrat co? No, vařila jsem třeba, tak jsem si říkala, laoskou kuchyni ještě neznám, tak zkusím něco z laoské kuchyně a uvařila jsem nějaký takový nudle s masem, bylo to dobrý. Laoskou kuchyni? Mhm. A kde jste to sehnala, laoskou kuchyni? Na internetu, no, já tak pořád čtu něco a vidím recept, který jsem, jídlo, co jsem ještě nikdy nejedla nebo nevařila a tak to... Tak to jdete zkusit. Tak to jdu zkusit hnedka. No ale to je ohromná vlastnost, zejména to potom v partnerství to bude velmi cenné. Já teda musím říct, že manžela to spíš štve, protože si nemůže dát ten chleba se sírem, co by chtěl a musí pořád jíst. Ježiš, jestli chce chleba se sírem, ať se u mě zastaví. On je takhle spovykaný. Jo. No. Si chce chleba ze sýra, letos jsem snad nic jiného nežral ještě. Ale ať se u mě za, já mám chlebu ze sýrem, takhle, hele. A on i peče. On by to dones i vám. Jenom, aby nemusel jíst ty moje věci. Jo, takhle, vy se lišíte, jak si v tom kulinářském vkusu, jako co je to, co byste si měli vařit? No, a on taky vaří, jo? Ne, no, on jenom peče ten chleba. Jo, on peče chleba. No. Jo, on je tenhle ten, co peče chleba. No, tenhle ten. Jo, je, znám pár takových, a to jsou docela sympatický chlapi, vždycky jenom divný, že pečou chleba. A oni říkají, že si ho ráno už upečou, nebo na ráno už ho musí mít, že nejedí jiný, než ten, co si pečou. To on je taky takovej. Je taky takovej a já to moc nechápu, protože to zabere strašně moc času. On se to musí nejdřív zamíchat, potom nechat odstát, potom za několik přesně hodin zase vzít, zase zamíchat, přeložit, dát do lednice, počkat, odpočítat hodiny, předehřát. To je to, proč já to nepeču. No, se vám nedivím. Já taky ne. A co kdyby vy jste mu ráno řekla, to si jde, já si dojdu pro Šumavu tady. Jako občas mi to projde. A vy to děláte někdy, jo? Tak mě ta Šumava chutná, no. Je, a tak vy jste ale zvláštní partneři. On peče chleba, vy si chodíte pro jiný, vy děláte laoskou kuchyni a on jí chleba se sýrem. Prosím vás, já bych vám rád dělal toho třetího, že bych si vzal jeho chleba, ty vaše žrádílka, zas bych odjel. Tak přijďte, já hrozně ráda vařím pro lidi. Udělejte mi ráno balíček, oba dva, já si to vezmu a popeláším. Ne, to je vy jste takový, jako vlastně tím, jak vaříte, tak vůbec nemáte ten přirozený přístup k tomu stravování. A jaký je přirozený přístup? No, že žeru, že jsem rád. Že mám dobrý chleba, dobrý jídlo. No tak já se na to dívám trochu vědecky, no. Já se snažím přijít na nejlepší postup. A... Na nejlepší postup? No. Jo. Pardon, z hlediska vaření, máte nějaký přístroje, který jako považujete za důležitý, dobrý nebo naopak špatný? No jasně, spoustu. Jo. No. Tak jako mám spoustu krámů, ale třeba úplně zásadní je vařič rýže do mikrovlnky. To vařič mě úplně jako změnilo život. Tak to vidíte, my jsme si koupili rýžovár, ale teda já ho koupila, Ivanka ho vyhodila. A ten je taky dobrý, ale zabere jako, je to další krám, když... No to řekla, další krám a už letěl. Tak to se jí nedivím. A já nestihl ani nic, byl pryč. Ale do mikrovlnky je rýžovár, jo? Ano, a to mi přijde mnohem praktičtější, protože je to menší a nemusím mít speciální přístroj, speciální zásuvku. No to já o tom neslyšel. To znamená, to je něco, co dám do té mikrovlnky? Zapnu to na 20, ne, to spíš tak 15 minut a může se v tom uvařit rýže, nebo jáhly, nebo kroupy. Jáhly jsem neviděl ani. Kinoa. Vy si v tom děláte jáhly, kinoa? Ano. Pardon, kinoa je? To je takový zrní, to je pseudoobilovina taková. To je pseudoobilovina. Mm-hmm. A když si uvaříte kinoa, jak se jmenuje? Kinoa. Pojďme do kinoa. Na jaký film abys šel, no. Ale do kinoa. A když si uděláte to kinoa... Tu kinou. Kino. Promiňte, že vás opravuju. Ne, to já jsem rád, kinou. Uh-huh. Když si uděláte tu pseudoobilovinu, tak s čím si to dáte? Třeba s nějakou omáčkou, s nějakým masem, s nějakou zeleninou. A omáčku
si taky udělá, to je samozřejmě. Omáčku si taky udělám, třeba z nějakého jogurtu nebo tak. Děláte omáčku z jogurtu? Ano. Mně se stane někdy z omáčky jogurt, když dlouho je na... tak se tam objeví taková jogurtová vrstva. Já prostě vařím pořád nějaký nový věci, exotický hlavně. Jo, vás nějak... baví? Mě baví jenom ty věci, co jsem ještě neskoušela. No a prosím vás, jaký dopad u vás doma měl ten váš úspěch teďko? To musel partner koukat, ne manžel? Ten si myslím, že on čekal, já už jsem to dlouho věděla, protože už bylo něco natočeno a nesmělo se o tom mluvit, tak on se hrozně těšil, až to bude moct někomu říct. Jo. Že jako nehlídá to dítě neustále doma jako nadarmo. Jo. Že já zatím dělám něco užitečného. On by vám mohl udělat nějaký speciální chleba za to. No, s dortem nebo něco takového. No ne, ale tak je to ohromný a ono to není jen tak, když někdo má takhle dobrou paměť a vědomost, tak to je ohromná přednost. Když to říkáte, jako já nevidím na tom moc negativ, nemám s tím nějaký problém, že by mi vadilo, že nemůžu vytěsnit nějaký vzpomínky. Vlastně ty ošklivé věci spíš vytěsňuji automaticky, tak to je jediné, co se mi maže z té hlavy, takže asi je to dobrý, no. No co tomu říkají? Maminka, tatínek? Myslím, že poprvé v životě dělám něco, jako, co jim připadá jako normální, že tady trlikuju v televizi. Jo. Přece jenom studovat tu politologii a jít pracovat do té státní správy, že si přišli, že jsem trošku divná, tak myslím si, že teďka tak dělám něco normálního. Tohle je právě krásná kombinace. Dělat politologii a zároveň si také zasoutěžit úspěšně teda. Já mám z toho radost, no. No, tak nás to taky těší a budeme vám držet palce. Gratulujeme. Děkuju. Viktorie Mertová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Scanobul tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.